Ze souhrnné zprávy o prodeji obecního bytového fondu, kterou na svém zasedání projednala Sokolovská městská rada, vyplývá, že od roku 1994, kdy byla privatizace zahájena, přišlo do soukromého vlastnictví již více než 3,5 tisíce bytových jednotek. Zatímco v roce 1993 město vlastnilo téměř 5 200 bytů, dnes jich do jeho vlastnictví spadá již pouze zhruba 2 000, z nichž ale jenom 1200 je z možného prodeje vyčleněno. Městská společnost Sokolovská bytová ale i přesto v současné době spravuje téměř 5,5 tisíce bytových jednotek, z čehož lze soudit, že o její služby projevila zájem také většina soukromých vlastníků bytů. Z tohoto čísla, když máte 5300, v podstatě vyplývá, že v podstatě nikdo skoro nebo až na výjimky neodešel od správy a to zařízení postupně funguje jako prostě normálně už výdělečná organizace. Radnice nyní dotuje Sokolovskou bytovou podstatně nižšími částkami než v dřívějších letech. Navíc finance se uvolní pouze na mimořádné investiční akce. Zatímco v minulosti dosahovala výše příspěvku až 40 milionů korun ročně, v loňském roce dostala Sokolovská bytová z městského rozpočtu pouhých 9 milionů, které byly určeny na opravy fasád domů na Novém náměstí. Čili z desítky milionů jsme šli na jednotlivé miliony, ale myslím, že dokonce předloni jsme nedali ani korunu. Město by si chtělo do budoucna ponechat zhruba 1500 bytových jednotek, z nichž ale přibližně 300 je ryze účelových, tedy například v domech s pečovatelskou službou. V případě, že se ale budou dařit do prodeje bytů v již částečně prodaných domech, nebo bude v následujících letech rozhodnuto o prodeji nyní z privatizace vyčleněných bytů na sídlišti Vítězná, mohlo by být toto číslo ještě nižší. Ale já předpokládám, že příští zastupitelstvo Vítěznou asi dá do prodeje. A navíc ještě jsme se rozhodli prodávat ty byty na Sokolovské a Křižíkově, ty opravené. Čili 1300 si myslím, že je reálný stav, kam se dostat. Privatizace obecních bytů městu od roku 1994 vynesla zhruba 243 milionů korun. Největší částky, a to zhruba 50 milionové, radnice získala v letech 97 a 98, kdy byly prodeje nejmasivnější. V loňském roce do městské pokladny díky privatizaci přibylo 28 milionů.